Bude hodně trapný, když se zeptám, na co myslíš? Spíš bude trapný, když ti to řeknu. Fajn, tak já se nebudu ptát a ty nemusíš odpovídat, jo? Stejně jsem ráda, že jsme tu zůstali. Ten klid, ten je úplně léčivý. Žádný strachy už se ti nevracej. Jsem taky rád, že jsme tu zůstali. Musím ti něco říct. Něco důležitého. O nás dvou? A nepotřebuješ si k tomu kleknout na koleno? Asi budu muset tomu Pepovi dát nějakou podmínku s výstrahou. Ten jeho vtip o svatbě s tebou pěkně zacvičil. Dobrý, jak já už mlčím. Povídej. Tvoje babička mi nabídla peníze, abych tě opustil. Spoustu peněz. A zaplacení té cesty k bázi, kde jsou pohřbený moje babičky. Prosím tě, už nepokračuj. Samozřejmě jsem to odmítnul. Ne, tohle jí nebrudu. Počkej, ty chceš volat. Jo? A doufám, že ji zbudím. Ne, nedělej to. Já ji vlastně tak trochu chápu. Nejsem, kdo ví, jak skvělá partie. A čekal jsem to, to víš. Adame, tohle si nemůžeme nechat líbit. Nemůžeme se tvářit, jako že se nic nestalo. Ale já mám plán, co s tím. Přesvědčím tvoji babičku a celou tvoji rodinu. Že jsem pro tebe ten pravý. Že ty a já k sobě patříme. Prostě to tak cítím. Udělal bych pro tebe všechno na světě. Tohle je mnohem hezčí vyznání. Než jsem čekala.